Ahoj, zdravím všechny koloběžkaře. Takže blíží se nám sezóna 2024, to znamená, že je čas na výměnu PMTček. Tyhle, co tady máme, je to nějakých 6,5 tisíce. Vypadá to už docela jakože game over. Takže máme PMTčka 9060, CSTčka duše, dále kotouče, destičky, šroubky dávám nové, nabíjecí porty dávám ochranu nabíjecích portů dávám tež novou. A ještě si tam dávám novou bužírku na oplet, jo, X9, takže včetně v podstatě telátkové pásky, jo, ty ochranné takové, takže takhle. Dále baterku jsem poslal na výměnu Smart BMS, momentálně mám na to nějakých 11,5 tisíce. Zatím všecko prostě bez problému, klasika, X9, nesmrtelná koloběžka, jo, pokud ji člověk neutopí vyloženě, tak tam není prostě co řešit. Celkově je špinavá, tak jak jsem s ní přijel, zaparkoval do garáže po sezóně, tak se mi prostě ani nemil, protože to je zbytečné pro mě, jo, já zase půjdu jezdit do práce na tom nebo takhle, takže to bude špinavé. Jo, ale samozřejmě, že ji trochu očistím. No, co se týče porů nebo závad, v podstatě jakože na to nebylo jakože nic vyloženě. No, takže to je takhle, až to budu mít hotové s tou baterkou, tak se případně zase ozvu. A nějaké videjko bych zase mohl natočit, no, kdyby to někoho zajímalo.